Já pokládám za naprosto nutné, aby poslanec David Rath tady mohl vystoupit skutečně veřejně a veřejnosti sdělit své argumenty, důvody, ať si o nich myslíme cokoliv. A moc se nám nelíbí to, že to vypadá, že tady je v úmysl, aby nevystoupil z řečniště, aby mluvil někde u stolku s mikrofonem, jako někdo, kdo nebude moci mluvit tváří tvář poslancům. To je jedna věc, se kterou nesouhlasíme. Pokud se prosadí, my budeme hlasovat prostě proti. Chceme, aby mohl vystoupit jako poslanec řádně se vším všudy. Připadá mi, že tady není úplné pochopení toho, že rozhodnutí předsedkyně Němcové, že souhlasila se zadržením poslance Ratha, má pouze předběžný charakter. Teprve tady, ve sněmovně, dnes se má rozhodnout definitivně. Pouze sněmovna to může učinit. To znamená, to předběžné opatření bylo vykonáno, ale dnes tady poslanec Rath vystoupí stále jako poslanec, který má plné právo oslovit sněmovnu bez jakéhokoliv omezení. My nesouhlasíme s ním, aby jeho projev byl omezován, aby bylo nějaká forma komunikace se státním zastupitelstvím, které rozhodne, kdy má být jeho projev zastaven. To nám připadá nepřípustné. A stejně tak nám připadá, že je přehnané to, pokud tady má přijít eskorta v počtu 3 členů. Jsme říkali nejdřív 1 a podobně. Dneska tady mají být 3 členové eskorty. My budeme ve sněmovně v tom případě požadovat, aby se o přítomnosti eskorty hlasovalo. Opakuji, v této chvíli sněmovna jedná suverénně o tom, kam David Rath patří, jestli se na něj vztahuje imunita, anebo jestli bude vydán orgánům činným trestním řízení a soudu. O tom máme rozhodnout, ale on musí mít plnou možnost se k tomu vyjádřit. Pro všechny možné budoucí případy. Mám prostě obavu, že tady těmito ústupky, které ve sněmovně jsou, se ta možnost se plně jasně vyjádřit omezuje. My s tím nesouhlasíme a budeme ve sněmovně hlasovat proto, aby to vystoupení Davida Ratha bylo neomezené a aby bylo naprosto důstojné, tak, jak se poslanci v této chvíli patří. Jako to je náš postoj, který budu tlumočit a zřejmě nakonec se rozhodne až hlasováním ve sněmovně. Já jenom ještě možná toto. Víte, o co tady dneska jde? O ústavu a zákony. Je pro mě naprosto nepřijatelné, aby zákony nebyly respektovány tady ve sněmovně. A právo, které má každý, poslanec Rath ještě nebyl odsouzen, o tom se bude rozhodovat u soudu, o tom nerozhoduje sněmovna. A my tady musíme striktně dodržovat pravidla. Pokud bychom je omezovali poslanci Rathovi, tak si myslím, pak sněmovna by selhala.